Tak pravidelně získávají body i na světovém pódiu. Nechybí také štafeta Itálie, Nizozemsko jsem zmiňoval a ještě Ukrajina. V této sezóně běželo nejrychleji kvarteto Německa. A Němky drží také nejlepší evropský výkon všech dob, 41-37 z Canberry z roku 1985. Teprve Američanky dokázaly tento vynikající čas překonat před pár lety. Pojďme si představit štafety ve všech drahách. Polsko, Polkaševičová, Popovičová, Kielbašinská a Eva Svobodová. Stejná sestava jako v rozběhu je připravena zaútočit na další z medailí do historie polské atletiky. Francie, Gnafová, Distel, Bonetová, Galesová a Kakpová. Francouzsky měli velkou kliku, že postoupili z rozběhu, šli až na čas. Švýcarsko, Del Pontiová, Achilová, Sprungerová, Ellen a Salome Korahová. Švýcarky tedy nenominovali svoji nejlepší sprinterku Mujingu Kambudžovou, která jim pokazila štafetu před dvěma lety v Curychu, kdy zahodila kolík mezi diváky. Německo, mistrně Evropy z roku 2012, nyní už ale bez závodící legendy Feriny Sailorová, která už ohlásila konec kariéry. Tady jsou Britky, Aša Filipová, Dina Ešer-Smithová, Bianca Williamsová a Daryl Neitaová. Asi největší favoritky vedle sestavy Nizozemska. Itálie, Irene Siragusová umí pobavit fanoušky a září optimismem. Společně s ní poběží Huperová, Midejová a také Audrey Alohová jako finishmanka. A teď už stadion bouří. Nizozemky pamatují jedinou medaili ze štafety historii mistrovství Evropy. Bylo to v roce 1950. A tehdy finišovala Fanny Blankersová-Kuenová, legendární sprinterka z Nizozemska. Ukrajina je také silná. Mistrně Evropy z roku 2010 z olympijského stadionu v Barceloně běží v sestavě Olesia Povová, Pogrebňaková, Rejmeňová a Jelizaveta Brzdinová. Dvě ze čtyř těchto sprinterek mají za sebou poměrně čerstvý dopingový trest. Daphne Cypressová držela palce svým kolegyním v rozběhu. Dílo se podařilo a tak si může ještě jednou zaběhnout na domácím amsterdamském stadionu. Třeba se jí podaří překlenout tu vzdálenost 66 let jediné medaile Nizozemska v historii mistrovství Evropy. Největší favoritky jsou ale Britky, zahajuje jejich štafetu Aša Filipová. Aša Filipová už stahuje ztrátu, kterou měla na Italku Siragusovou a ten rozdíl je markantní. Předávka britská je v pořádku, stejně tak jako nizozemská, tady Daphne Cypressová, tak Daphne Cypressová, evropská rekordmanka na 200-metrovém sprintu, předvádí to, co umí na svém úseku. Nizozemky jsou rázem v čele této štafety na mistrovství Evropy, ale Britky se také nevzdávají a výborně běží zatím Německo. Německo má na poslední úseku Rebeku Házeovou, ale ten úkol má velice těžký. Nizozemsko míří do cíle. Naomi Sedniová přiveze tu zlatou medaili do cíle. Druhá Britka a třetí Německo. Stadion bouří, Nizozemsko to dokázalo. Po 66 letech vybojovalo zlatou medaili a navázalo na stříbro z roku 1950. Daphne Cypressová udělala ten rozhodující krok, ale pochopitelně výborně běžely také její kolegyně Van Schagenová, Jamel Samulová na úvodním úseku a také Naomi Sedniová, která to dílo dokonala. Nový nizozemský rekord 42.04, druhá Velká Británie v běhu sezony a třetí Německo v tom těsném finiši prohrálo s Velkou Británií. Neitová byla silnější v závěru a porazila Rebeku Házeovou, ale Němky mohou slavit. Mají další štafetovou medaili. Daphne Cypressová opravdu odvedla skvělou práci, stejně tak jako její kolegyně, bude určitě zajímavé posledně se dozvědět, jaký mezičas běžela na svém úseku. Dá se očekávat, že ten čas byl opravdu vynikající a posunul oranžovou barvu na první pozici. V Curychu v roce 2014 Nizozemkám nevyšlo, právě Cypressová nedokázala převzít kolík při své rychlosti a teď o to víc je to společně se svými kamarádkami užije.
Britky tedy nedokázaly obhájit své zlato. Dva roky staré z Curychu z Letzigrundu dnes prohrály s touto sestavou, která jim nedala prakticky žádnou šanci. Na dalších místech čtvrtá Ukrajina, páté Švýcarsko, šestá Francie, sedmé Polsko a Italky skončily na osmé příčce. Předávka mezi Tessou van Schagenovou a Naomi Sedniovou proběhla bez problémů. A Sedniová si tu cílovou rovinku užila za obrovského aplauzu všech nizozemských fanoušků. I ten dnešní závěrečný finálový program na mistrovství Evropy je vyprodán. Ten stařičký olympijský stadion opět ožil na chvíli špičkovým sportem. No, kdyby závod trval ještě o kousek déle, pak by možná měla Němka šanci, měla výborný závěr, ale Britka Nejtová ten náskok uhájila do cíle. Tak zatímco diváci tady bouřili radostí nad vítězstvím nizozemské štafety, absolvovala svůj první trojskokanský pokus Lucie Májková. 13 metrů 36 cm řadí českou závodnici prozatím na páté místo. My se můžeme podívat na Němku Jenny Elbelovou. A 20-letá německá trojskokanka a její první docela solidní pokus. Letos se Elbelové dostalo už toho slušného ohodnocení, co se týká německé atletiky za 14 metrů 28 cm, tedy vylepšený osobní rekord. Díky tomu se stala také německou mistryní, no a teď trefila ideálně odraz. A je z toho 14.08. Olga Saladuková vyhrála před dvěma lety v Curychu a obhajuje tak zlatou medaili. Tímhle pokusem ovšem zlato neobhájí. Podle virtuální linie to bylo 14 metrů rovných. Podle měření také. Je trojnásobná mistryně Evropy Olga Saladuchová. Zatím ztrácí, jde na třetí místo za Papachristuovou a Elbeovou. A pokračujeme dál, Anna Jagačeková-Michalská. A tohle je vynikající pokus 26-leté polské závodnice. Tak to je někde na hranici osobního rekordu. 14 metrů 31 cm. Tak to, co tady předváděla v kvalifikaci 14.33, teď dokázala napodobit tak ve finále 14.31 a momentálně se s Papachristovou dělí o první místo. Nizozemky to dokázali, navázali na letité medailové...